Je to snad vtip? Nebo dobrá zpráva? Obávám se, že ne. Hraná adaptace Miracles se blíží, i když je to docela za dlouhou dobu, pokud možno. Tak jsem tu já, abych o tom udělal takové shrnutí v podání videa. Já jsem Martin a v dnešním videu si probereme hranou adaptaci jako takovou. Ještě než začnu, tak je nutno říci, že nemáme takřka žádné informace. Stručně řečeno, první zmínky o hrané adaptaci tu byly už téměř v roce 2018, před oznámením filmového originu, který vyšel minulý rok, tedy film, ale poté byl podle všeho zrušen, jelikož, a to se podržte, byl zrušen ještě před oznámením filmu Awakening. Ale nyní víme, že se tedy chystá, jelikož přednedávnem Jeremy Zak ve story podal zmínku, která informuje, že bude hraná adaptace, avšak za několik málo minut story smazal. Tak máme to brát jako vtip? No popravdě nemyslím si, jelikož značka Miracles je ve světě dost známá svým způsobem o rozšíření značky a lore samotného právě s hranou adaptací, ale vlastně doby hranou adaptaci nebo spíše firma produkovala. No mám tu teorii, že by Jeremy Zak chtěl právě onen film uzavřít s Netflixem. Jelikož Netflix poslední dobou sype jednu pecku za druhou a ku podivu vypadí sakra dobře, Miss One Piece či nový Avatar. No ale vlastně, když si to všechno vezmeme, byla by vůbec hraná adaptace koukatelná? Nebo by to byl opravdu špatný nápad vůbec zpracovat? No asi ano, teda za mě si asi neumím představit, jak by hraná adaptace vůbec vypadala a kdo by byl vlastně obsazen do hlavních rolí a i těch vedlejších. Samozřejmě je skvělé, že tu vyšly nějaké fan trailery, které mají asi milionové čísla, ale neumím si představit, jak by samotný CGI ve filmu vypadalo. Jako neříkám, že bych to odsuzoval, ve výsledku by to možná vypadalo úžasně, ale jelikož zatím nemáme žádné informace, že se hraná adaptace připravuje, je dost šílené si teď vůbec představovat, jak to výsledně bude vypadat. Ale určitě by to byl origin v podání filmu nebo seriálu. To ovšem zatím nevíme, ale pokud by to byl seriál, myslím si, že dějově by to bylo o mnoho lepší ke zpracování a nemuselo by to být až tak urychlené, viz filmový origin v podobě Awakening. Protože děj je důležitý, třeba pro restart značky, kort velké finále, jenže když by to byl právě onen seriál, tak lze usoudit, že by se do něj vyšlo více než do samotného filmu. Ale co vy, chtěli byste právě hranou adaptaci v podání filmu nebo seriálu? No budu rád za váš názor, když si ale ještě vezmeme to, že ještě není vůbec ani scénář či samotné obsazení, tak lze usoudit, že by datum vydání byla třeba v roce 2028, a to pokud se to ještě začne dělat tento rok. Preprodukce samotná ještě ani nezačala a bez ní nelze říci přesné datum vydání, ale kdo ví. Když bych se ale ještě vrátil k tomu, jak by třeba vypadalo CGI, tak si myslím, že pokud by byl dobrý budget, nemoc zase přehnaný, tak by to docela vypadalo dobře. Avšak může se to taky lišit, jestli to bude kinoprodukce nebo spíše to půjde na streaming, to ještě ale zatím nevíme. No prostě celkově se bojím, ale zároveň jsem zvědav, co se značkou Miracles vůbec chystají a provedou. Jako takhle jsem v obavách, zda to kvalitou bude skvělé, ale zároveň se těším, že se tahle značka takto rozrůstá. A co ale vy, chtěli byste hranou adaptaci v podání filmu nebo seriálu? Po případě, zda se vám tento nápad zamlouvá, no budu rád za váš názor v komentářích. A to je asi všechno v tomhle videu. Pokud vás ale baví moje tvorba, ať už formou videí či streamů, nehledě na informování, můžete mě tak finančně podpořit v podobě měsíčního přeplatného, což je členství. No ale vlastně, co je to členství? No jedná se o to, mě a mou tvorbu finančně podpořit, za což v jednotlivých úrovních získat dané výhody, avšak to je na vás, zda mě budete chtít podpořit a podporu jako takovou vnímám už v podobě lajků či komentářů. Ale pokud se vám toto video líbilo, budu rád, když zanecháte odběr, abychom do konce roku pokořili těch 10 000 odběratelů. A my se uvidíme, no možná uslyšíme v dalším videu.